Čau lidi, já jsem Honza a dneska to je den 1, dokud střílím. Když střílím do té doby, dokud za mnou nepřijede Mixako. Takže jdeme na to. Střela číslo 1. Je to cca tak nějak z 10 metrů. Střela číslo 2. Ten knuckleball se povedl docela. Střela číslo 3. Knuckleball po druhý se nepovedl, byla to bohužel tyčka horní. Střela číslo 4. Poslední 2 střely a to bude 5. a 6. Střela číslo 5. Yes! Další knuckleball. Když tak mi napište do komentářů, jaká střela je podle vás byla ta nejlepší od 1 do 6. Tohle bylo pro dnešní video všechno. Já se s váma loučím. Označujte Mixaka v komentářích a čau!